Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Delší dobu jsem tu pro vás neměla případ ze Slovenska, takže dneska ho pro vás mám. Mnozí z vás tady tento případ asi budete znát, ale i tak doufám, že se vám to mé zpracování bude líbit. A hnedka na začátku, tak vás ještě musím upozornit, že já jsem snad ještě nespracovávala případ, ve kterém by bylo tolik zdrojů, které se od sebe tolik liší, co se týče informací ohledně datumů a sletu událostí tady k tomuto případu. Ale myslím si, že nakonec jsem to zpracovala tak, jak to s největší pravděpodobností vážně bylo. Odkazy budete mít samozřejmě jako vždycky pod videem, odkazy, ze kterých jsem čerpala. Ale jenom jsem na to chtěla upozornit, že... Tady v tomto případě tak se ty zdroje fakt dost rozcházely. V dnešním případu si povíme o případu čtyřnásobné vraždy spáchané jedním, tedy sériovým vrahem Jurajem Luptákem, který takto nechutně řádil v letech 1978 až 1982. Já nejprve začnu tak jako většinou informacemi o pachateli. Juraj se narodil 2. ledna 1942 v Banské Bystrici pocházel ze sociálně slabší rodiny a dětství neměl příliš radostné. Příliš detailů jsem k jeho dětství nenašla, snad jen, že jeho matka údajně nepracovala, ale otec ano, pracoval jako řidič, ale v Jurajových 12 letech tak ho právě jeho rodiče umístili do dětského domova. Nevím teda úplně z jakého důvodu, možná z finančního, těžko říct. Každopádně Tohle muselo být pro dítě strašné, když skončí v dětském domově následkem toho, že ho tam vlastně jeho rodiče úmyslně umístí. Tak toto tedy aspoň údajně mělo být, že to bylo úmyslné. Těch dětských domovů tak nakonec bylo více, nebyl jenom v jednom, a to je za mě další věc, co má na to dítě hrozný vliv. Nemá šanci si najít kamarády a podobně. Musí to být fakt šílené. No a takto po dětských domovech tak žil vlastně až do své dospělosti. A tady toto všechno si myslím, že se na něm taky určitě podepsalo. Juraj neměl příliš vysoké IQ, uvádí se, že měl IQ 70 základní školu dokončil jenom tak tak a dál už potom nikam studovat nešel. A to jak teda asi z důvodu té nižší inteligence, tak i z důvodu toho, že se mu prostě nechtělo. Píše se o něm, že byl velmi takový líný a ze všeho nejraději dělal prostě nic. No a tady s tímto přístupem tak samozřejmě měl problém najít a udržet si i práci, i když teda pokusy byly, On zkoušel pracovat jako závozník, pomáhal na stavbách, také pracoval jako pastýř, ale nenašel nic, co by ho tak nějak naplňovalo. Neměl ani žádné záliby, až teda na jednu, a to byl alkohol. A vzhledem k tomu, že si příliš peněz nevydělával, tak jeho častým druhem alkoholu byla okena. Někde jsem četla nebo slyšela, že bylo schopen vypít za den snad lahev okeny. Nechápu, hnus. No a aby toho nebylo málo, tak skončil dokonce i ve vězení a to zakrácení daní. Ale kež by to teda zůstalo pouze u tohodle. No a poslední, co bych ještě tak řekla k jeho životu, tak bylo ještě to, že teda i přes tady ten jeho zajímavý styl života, tak i tak si dokázal najít ženu a splodit s ní dítě. Ale žádná rodinná idylka se nekonala. Neměli spolu úplně dobrý vztah, oni žili v horách, na Salaši a navzájem se hodně hádali, uráželi se. A dokonce při jedné hádce měl Juraj doslova říct, že tedy, jako kdy s ním jeho žena má problém, takže on si zajde do lesa a nějakou jinou ženu si tam chytí. A bohužel tak se také stalo, protože už teď se tedy dostáváme k jeho první vraždě. Tehdy byl rok 1978, 6. května a Jurajovi v té době bylo 36 let. A ten den odpoledne se potuloval nedaleko Banské Bystrice u lesní cesty, kde uviděl mladou 20-letou ženu jménem Elena. Když ji viděl, tak mu bylo hnedka jasné, co udělá. Na ženu zautočil zezadu. Mimochodem tady tohle byla i v budoucnu jeho Praktika, on dokázal útočit jedině ze zadu a tu dívku začal škrtit. Když viděl, že uh, úplně na to nestačí a ta žena se zmdlob probouzí, tak uh, na ní začal útočit ještě pěstmi. Jakmile ji potom zabil, tak ji potom znásilnil, okradl ji a ukradené peníze tak použil na koupi alkoholu. Po tady tomto činu, tak... Uh, Elenu odtáhl o kus dál od cesty, zaházeli větvemi a potom z místa odešel. Nakonec trvalo dlouhého půl roku, než bylo tělo ženy nalezeno. Pro další útok tak se Juraj rozhodl v srpnu roku 1979. Juraj se, tak jako i před první vraždou, posilnil alkoholem a vyhlédl si další oběť. Oběť tentokrát to byla 15-letá dívka Mária, na ní zautočil také nedaleko Banské Bystrice. A v tomto případě musím zmínit, že tělo této dívky nikdy nebylo nalezeno. A tak následující popis činu je pouze na základě Jurajovy výpovědi. Juraj na dívku měl opět zautočit ze zadu. Dívka se prý velmi bránila, dokonce ho pokousala na prstě, ale bohužel ji nakonec přemohl a uškrtili potom mi okradl a její tělo poté odtáhl do ústraní a zasypal jí hlínou. A bohužel, jak jsem řekla, tak tělo této dívky nebylo nakonec nikdy nalezeno. Po tady tomto činu nastala taková delší pauza. Bohužel se mi úplně nepodařilo zjistit, co jí způsobilo. Některé zdroje uvádí, že bylo v tu dobu ve vězení, ale s úplnou jistotou bych to netvrdila. V tomto se ty zdroje prostě hodně rozchází. Ale já bych řekla, že v tom vězení skutečně skončil až o něco později. K tomu se ještě dostaneme. Pokračovat ve svém běsnění, tak se Juraj rozhodl dne 2. června roku 1982. Tady v tento den, opět odpoledne, číhal zase nedaleko Banské Bystrice v místě zvaném Suchý vrch a zde si vyhlédl opět velmi mladičkou dívku, 15-letou Lidi opět stejným způsobem ze zadu na dívku zautočil. A v tomto případě ale nedošlo ke znásilnění, protože Ruja Juraj zjistil, že dívka má menstruaci a tak její tělo jenom pohodil do jámy, kterou si předem vykopal a kde ji teda potom zasypal hlínou. A v tomto případě se zjistilo, že dívka ještě v tento moment, co ji tam zasypával, tak žila což je úplně šílené, takže ona se nakonec prostě udusila hlínou. Po tady tomto činu tak stejně jako v předchozích případech dívku okradl, vzal ji ještě na ušnice, hodinky a batoh a z místa potom odešel. U tady toho činu tak musím ještě zmínit takovou jednu pro mě fakt velice záhadnou a tajemnou věc a to tu, že po následném nálezu těla Lidie tak se vyšetřovatelé dozvěděli, že Lidie několik dní před tady tím útokem na ní, tak si z ničeho nic šla koupit plastelínu a z této plastelíny vymodelovala hlavu muže. A když se její maminka ptala, jako kdo to je, tak Lidie řekla, že to je její smrt. Já mám úplně husí kůži. A ona, prý dokonce fakt ta vymodelovaná hlava, byla tomu luptáku docela podobná. Fakt jako děsivé. Každopádně tedy po nálezu těla Lídie tak se velmi intenzivně začalo po pachateli pátrat a také se začaly objevovat už nějaké spojitosti s tou první vraždou v roce 1978, s vraždou Eleny. Tady v tuto dobu tak už panoval také v Banské Bystrici a okolí velký strach. Ženy se velmi bály, protože věděli, že se v jejich okolí nachází pravděpodobně sériový vrah, který asi nehodla tak úplně přestat, dokonce jak se později zjistilo, tak už den po vraždě Lidie Juraj pronásledoval další ženu, která ale naštěstí utekla a která tady tohle chování nahlásila a ona vlastně v tu dobu ještě ani netušila, že den předtím tady tento muž někoho zavraždil. Tady uh, této ženě se tedy nakonec podařilo utéct a následně policií podala popis pachatele a na tom vyšetřování se fakt intenzivně pracovalo. Ale bohužel Juraj před dopadením tak stihl ještě další vraždu. Tentokrát už byl Juraj tak drzý, že se rozhodl si na svoji oběť počíhat přímo uprostřed města, uprostřed sídliště. Než se dostanu k samotnému činu, tak u této oběti vám musím opět nejprve říct, jaké hrozné náhody, nebo já vlastně ani nevím, jestli se dá říct náhody, to snad ani není náhoda, co se stalo. Z toho já jsem měla zas úplně jako husí kůži. Jeho čtvrtá oběť, opět 15 letá Ivana, šla 18. července kolem čtvrt na jedenáct večer sama domů. A v ten den večer se po několika letech stalo to, že v celém sídlišti, kde Ivana bydlela, tak zrovna vyply prout, když šla domů. Takže nesvítily žádné lampy. No a v tu chvíli, kudy Ivana později šla, tak v tom místě už nějakou dobu čekal skrčený Juraj a čekal tam takhle skrčený i s kamenem, který si vzal jako zbraň. A další taková špatná náhoda, nebo nevím, fakt nevím, jestli jako to byla náhoda. Tak bylo to, že její tatínek se rozhodl, že jí půjde hledat nebo že jí půjde naproti, když vlastně vyply ten prout. A její otec procházel těsně vedle toho skrčeného luptáka. A je stoprocentně jisté, že kdyby ty lampy svítily, tak ho prostě uvidí. A Jure by pravděpodobně asi utekl, kdyby ho tam viděl ale on ho neviděl, byla tma, takže ho přešel a šel dál a se svojí dcerou se minul jenom o pár minut. Později Ivana šla právě směrem k Jurajovi a ten nechal dívku napřed přejít a potom jí obvyklým způsobem napadl ze zadu. Dívka se velmi bránila, on později vypovídal, že fakt byla hodně silná a hodně bojovala, ale Juraj ji nakonec přemohl, začali škrtit, znásilnil ji a v momentě, kdy ji takto ubližoval, tak ona se probrala. Ona nebyla tady ještě mrtvá v tu chvíli, kdy ji znásilňoval. A začala toho Jura je potom prosit, aby ji nechal, že nic neřekne. Dokonce se pokusila i o útěk, ale bohužel Jura ji doběhl, potom ji začal ještě být do hlavy tím kamenem, který si přinesl. Opět ještě škrtil a nakonec ji teda bohužel zabil a potom z místa utekl. Tady tímto činem tak se ještě víc zvětšil ten strach obyvatel Banské Bystrice. A i přes Jurajovo nízké IQ, tak on si tady tuto situaci asi dobře uvědomoval a začal plánovat, jak by se mohl vyhnout případnému odhalení. On zanedlouho po poslední vraždě, tak se Juraj rozhodl odjet z Banské Bystrice ke svým známým a rozhodl se, že si udělá takové alibi, Mnozí tady tento krok později komentovali, že jako fakt na to, že nebyl moc inteligentní, tak tady tento krok byl vážně prý doslova geniální. A to jeho alibi spočívalo v tom, že on se rozhodl své známé okrást. Ti později oznámili, že to byl určitě Juraj, že je Juraj okradl a on vlastně se takto dostal do vězení ale ne za vraždu, ale za krádež. A vlastně tady tímto si myslel, že už se vlastně po něm nebude pátrat v souvislosti s těma vraždema. Takže takový jako geniální plán. Takže on se teda do toho vězení opravdu dostal. A opět v tomto případě zasáhla snad možná nějaká vyšší moc, Nevím, fakt mně to přijde jako už neuvěřitelné, co se jako tady v tomto případě jako dělo. A stalo se to, že Juraj byl počas svého pobytu ve vězení předveden jako figurant k vyšetřování banskobistrických vražd a on byl vlastně mezi uh, zadrženými postaven za takovéto sklo, kde jsou předvedeni svědci nějaké trestné události a ukazují právě jako na toho pachatele. Víte, doufám, co myslím. No a oni za to sklo takhle postavili i Juraje a ostatní uh, nějaký chlapy. No a oni ho pravděpodobně ještě nepodezírali v tuhle chvíli, že by to mohl být on ten pachatel. No ale představte si, že oni ho svědci poznali a uvedli, že to Juraj byl ten muž, kterého viděli uh, v času vraždy Lídie na tom místě činu. Tady potom tak se Juraj i hned přiznal. A navíc, teda, policii šokoval tím, že se přiznal i k vraždě Marie, které vlastně se to tělo nikdy nenašlo. A i teda, přesto, že vyšetřovatelé usilovně potom prohledávali ještě oblast, kterou označil Juraj jako místo činu Marie, tak bohužel fakt to tělo nikdy nenašli. Juraj dokonce s tou policií prý spolupracoval tak nějak jakoby až s nějakou hrdostí, že bylo pišný snad možná na ty, na ty své činy. A on si možná ani neuvědomoval, jak závažná ta situace je. A on si asi prý myslel, že jako dostane snad jenom pár let, že potom jako si to odpiká, možná ještě musí, bude muset očkodnit pozůstalé a to je všechno. No ale v momentě, kdy se dozvěděl, že mu hrozí trest smrti, tak v tento moment uh, začal jako otáčet a začal měnit své výpovědi a začal všechno popírat, ale to už teda mu naštěstí nebylo nic platné, Tady v tomto případě bylo jasné, že mají pachatele správného. A dokonce jsem někde i četla, že on se to pokoušel hrát jako na to, že byl nepříčetný. Jo, takže kvůli tomu, jako, že nebude moc jako dostat trest smrti. Ale odborníci pochopili potvrdili, že on příčetný rozhodně byl a že žádná náprava u něj možná není. On byl vyloženě označen za psychopata se sadistickými sklony a dobře si své činy jako promýšlel. Nad čím teda zůstává rozum stát, tak je to, že ty jeho činy nebyly tak dlouho jako odhaleny. Nakonec se teda Juraj skutečně trest smrti dostal a vykonán byl 16. července roku 1978. Tohle byl už závěr dnešního případu. Já doufám, že jsem se do toho nějak nezamotala. Uh, vždycky tady ty případy, kde těch vražd je takto víc, tak mám pocit, že počas tady toho vyprávění se do toho tak trošku zamotávám, ale doufám, že budete spokojeni. Já vám budu moc vděčná, pokud mi dáte odběr, pokud se vám mé video líbilo, no a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc krásně a ahoj.